Už to budou dva dny od chvíle, kdy je Suezský průplav zase plně v provozu. Příběh lodi Ever Given ale nekončí. Obří nákladní loď stále kotví ve Velkém hořkém jezeře, kde zjišťují, zda je schopná plavby. Ve středu odpoledne na palubu vstoupili egyptští vyšetřovatelé. Zajímá je hlavně přístup k hlasovým a datovým záznamům, takzvaným černým skříňkám. Už v úterý majitel lodě přislíbil, že bude s vyšetřovateli plně spolupracovat. Opak by měl totiž dalekosáhlé důsledky. Hlavní vyšetřovatel pro egyptská média uvedl, že pokud by majitel lodi nevyšel vyšetřovatelům vstříc, nevyhnul by se žalobě a příkazu k zajištění lodi, včetně nákladu. Ben Wiedemann, CNN, Cairo. Toto jsou první ze zhruba 150 tisíc Kubánců pracujících v první linii, kteří dostanou jednu z vakcín vyvinutých přímo na ostrově. Ida Martinézová je zubní lékařka, kterou kubánská vláda vyslala bojovat proti šíření viru. Pracujeme celou dobu. Testujeme na letišti a v izolačních centrech. Patříme do skupiny, u nichž je riziko vysoké. Tak to budeme lépe chráněni. Kuba je první zemí Latinské Ameriky, která vyvinula dvě vakcíny. Obě se dostaly do poslední, třetí fáze klinického testování. Podle kubánské vlády si země nemůže dovolit o vakcínu soupeřit s bohatšími zeměmi. Vlastní odvětví biotechnologií, jehož základy před 30 lety položil Fidel Castro, navíc dává ostrovní zemi největší šanci dostat virus pod kontrolu. Kuba vsadila vše na výrobu vlastní vakcíny. Nemá žádný plán B, ale pokud vyvíjené vakcíny splní očekávání kubánských vědců, dostane se tato malá, chudá ostrovní země na špici výzkumu očkovacích látek. Vakcíny budou podle tamních úřadů splňovat mezinárodní standardy. Kuba doufá, že je později prodá nebo daruje i dalším zemím. S ohledem na rekordní počty případů a s tím související propad ekonomiky, ale kubánští představitelé oznámili rozsáhlejší testování, kterého by se měli účastnit miliony dobrovolníků. V jeho rámci podají pouze očkovací látku a nikoli placebo. I když kubánské úřady tuto kampaň nenazývají přímo hromadným očkováním, doufají, že se takto podaří dostat pandemii pod kontrolu. A do konce května látku dostane většina dospělých obyvatel Havany, která je hlavním ohniskem viru. Budou se toho účastnit obyvatelé starší 19 let, celkem asi 2 miliony lidí. Očkování sice nebude povinné, úředníci k němu ale mohou nabádat při osobních návštěvách i pomocí vládních videí. Podle odborníků ale kubánská vláda v případě neúspěchu riskuje, že tamní veřejnost ztratí ve vakcínu důvěru. Zaměstnanci kliniky, kterou stanice CNN navštívila, ale říkají, že testy už bezpečnost a účinnost látky prokázaly. Jsme o tom přesvědčeni, vakcína funguje a poskytuje imunitu. Kubánská vláda tvrdí, že všeobecné zdravotnictví je jedním z velkých úspěchů revoluce. Během dlouholeté hospodářské krize ale systém utrpěl značnou ránu a největší zkouška ho možná teprve čeká. Dopravní policisté na Floridě si v noci zahráli na porodníky. Na dálnici u Orlanda zastavili rychle jedoucí auto. Řidič jim řekl, že jeho žena právě rodí, a tak nastávající matku položili na deku v trávě u krajnice. Vše dobře skončilo a zakrátko přišla na svět holčička. Policisté poté ženu i s novorozenětem odvezli do nemocnice a novopečenému tatínkovi odpustili pokutu za rychlou jízdu. Pamatujete na starší modely vozů ruské značky Lada? Na Kubě mají tyto automobily silnou fanouškovskou základnu. Pár Kubánců se tak na jejich počest rozhodlo založit oficiální klub. Ten na ostrově rychle nabyl na popularitě a během chvíle se do něj přidali desítky členů. Nejstarší vozidla, která si v klubu drží členství, pochází i z 60. let. Soud v Hongkongu dnes odsoudil 7 prodemokratických aktivistů za nedovolené shromažďování. Mezi nimi je i mediální magnát Jimmy Lai. Podle agentury Reuters jde o další ránu pro demokratické hnutí v Hongkongu. Peking se snaží posílit kontrolu nad částečně autonomním Hongkongem a omezit hlasy kritizující komunistickou vládu. V úterý schválil za tímto účelem také zásadní volební novelu pro Hongkong. Slovensko má nového premiéra, stal se jim dosavadní ministr financí Eduard Heger. Jmenovala ho dnes prezidentka Čaputová. Heger si vyměnil post s premiérem Matovičem. Ten místo ní usedne do křesla ministra financí. V nové vládě bude pokračovat i většina původních ministrů. A third nation.
Francouzský prezident Emmanuel Macron včera v televizi oznámil už třetí celostátní uzávěru. Macron také řekl, že se uzavřou všechny francouzské školy, a to nejméně po dobu 3 týdnů. Některá protiepidemická opatření, která se zatím týkala jen 19 regionů Francie, budou od této soboty platit pro celé území republiky, včetně centra Paříže. Francie čelí narůstajícímu počtu nakažených v zemi, způsobeným mimo jiné novými mutacemi viru, hlavně tou britskou. Podle Macrona je potřeba rozšířit částečnou uzávěru, protože z 5 000 pacientů na jednotkách intenzivní péče je 44% mladších 65 let. Francouzští lékaři a šéfové JIPEC už dříve vyzývali vládu k rozšíření uzávěry a varovali, že zdravotnímu systému hrozí přetížení. Zatímco země Evropské unie bojují o každou vakcínu, Srbsko, země mimo unii, jich má nadbytek. Naočkovat se tu mohou zcela zdarma i cizinci. Freedom to behave normally again. Tomáš Čupertu sice mluví pro srbskou televizi anglicky, ale je to známý český podnikatel a podle očitých svědků nebyl sám. Víme o jednotlivcích maximálně nějakých nízkých desítkách lidí. Nemyslíme si, že by šlo o nějakou masovou záležitost. Ministerstvo zahraničí bude cesty Čechů do Srbska řešit i s ministerstvem zdravotnictví. Podle formuláře, který je na internetu, si mohou zájemci vybrat z 5 vakcín. Je tu Pfizer BioNTech, Sputnik V, čínská Sinopharm, AstraZeneca i Moderna. Tu překladač uvádí jako moderní. Pokud to bude registrovaná vakcína v Evropské unii a v Evropě, tak je to v zásadě úplně jedno, ale byl bych velice opatrný, když to bude neregistrovaná vakcína. Srbské ministerstvo zdravotnictví mě kontaktovalo 2 dny před termínem očkování s tím, že mi nabízí vakcinaci AstraZenecou. Původně jsem sice žádala o Pfizer, ale i tak jsem se rozhodla za očkováním vycestovat. Byl mi vystaven certifikát s pozváním na 2. dávku za 3 měsíce. Jenže právě uznání platnosti certifikátu může být podle odborníků v budoucnu problém. Obzvlášť v případě, kdyby se lidé nechali naočkovat vakcínou, která není schválená Evropskou lékovou agenturou. Druhá věc je také, kdo bude přijímat zodpovědnost za případné nežádoucí účinky nebo eventuálně vzniklá nějaká poškození po tom očkování, protože těžko potom tu zodpovědnost převezme český stát. Srbští epidemiologové kritizují, že jejich vrcholní politici vakcínu cizincům nabízejí. Ti prohlašují, že chtějí ochránit své sousedy. Jsme malý region. Když naši sousedi nebudou v pořádku, nebudeme ani my. Ovšem je tu i neoficiální verze, že AstraZeneca, kterou v Srbsku očkují, se blíží datu spotřeby. A tak je nutné ji využít. Má to ale háček. Je vyrobená v Indii. A tak vám ji u nás nemusí uznat. Jakub Říha a Anna Kadavá, CNN Prima News.